No máme neděli, první nádherný den po několika dnech deště, takže vyrážíme opět na kolech, tentokrát je to trošku delší trasa, vypadá to, že to bude přes 50. No, takže už jenom pěkně pozamykat, zkontrolovat a můžeme vyjet. No, jak už jsem říkal, dnešní výlet je o trošku delší. Jedeme do Frederikshavenu podívat se na ty vzducholodě, co tam lítají. Teď jsme to viděli zblízka, jak to vypadá. No a pak se podle pobřeží Buranského jezera vrátíme zase zpátky. Dneska nás cesta vede mezi sadama ostružin, malin, jablek, třešní, hrušek, vlastně všeho, na co si člověk vzpomene. No a nyní jsme se dostali už do Frederikshavenu, jsme na promenádě. Tak si tady na chvilku sedeme na lavičku. Tady máme nějakou železnou skulpturu. Vypadá to jako saně s autem, nebo co to je. Bejk je tam vzadu. Tam vzadu asi sedí král. To je úžasný vodotrysk, ohromný. No a na dnešní trase etapy okolo Buranského jezera máme i tlačení kola po promenádě. Takže to bude nejenom drastická jízda, ale ještě taky tlačení. No, tak jsme na molu ve Frederikshavenu. Teďko vylezeme na tyhle tu věc, železnou nahoru. Tak jsem zvolal rozhlednu až na vršek. Bubešky tam dole. Jo. Nádhera. Se dostali do Zeppelin muzea. Takhle vypadá vzducholod Zeppelin. Máme poledne čas k obědu. Bubeška prostřela. Co pak budeme mít dobrýho? Zapečený brambory. Zapečený brambory. Se sírem. Se sírem, kedlovnička. No, výborný. Opět se tady proplejtáme mezi sadama. Tady se nám pasou tři lamy. Tak jsme se dostali do Langenargenu. No a tady se otočíme a začnem se vracet zpátky k útu. Tak to máme v konci s klavírním koncertem. Nádhera. Zeppelin nám právě odstartoval z letiště. No a teď jsme se dostali k Zeppelin hangárům. Si počkáme v přiletí. Tak naložili do dodávky pár lidí. Opravdu asi jenom tak 10-12. Tak už se nám sem blíží Zeppelin. Jo, krásně se nám natáčí.
Takže lidičky vystoupí, nastoupí a letíme znova. Jsme viděli Zeppelina, jak přistál a odletěl znovu, ještě dáme ho, vidíme, jak odlítá právě. Opouštíme Friedrichshafen a míříme se zpátky domů k autu. No, máme za sebou skoro 60 km. Malá zastávka u kapličky, u nás už je znát. Tak máme 4:30, vrátili jsme se zpátky, máme ujeto 68 km. Krásná práce. Lehce unavený, lehce. Teď budeš lehce znavený. Jo, lehce znavený. Červený jako koně. Takže jo, takže výborně. Uklidíme kola. No a zítra nám se přesouváme zase o kouzíček dál.